Podívej se na své nohy, já se dívám. Já nemám pytlík. Já mám místo rozkroku, mám sedačku. Já tež. To vypadá, jené nemíš? Jené. Vypadá jako skar. Ale střílíš. Točíš se. Ale to jenom když mířím. Slyším Hariko. Kterou zmrda. Neměl jsem říkat zmrda, tak to jako jsem zabil, no dobré. Právě se ho někdo sestřelil. Ty pičo! Já jsem dostal hetku. A jsem okamžitě mrtvý. Ty vole! Tak. Máš potom stranu, tak. Kde jsi? Mě to zůstalo ve vrtulníku, vole. Tak mě to nedalo ani, že vyskočit nebo něco. Předtím je to automaticky. Ty letíš pryč. Já tam vidím, tam dám střílí. Au. Au! Ti poradím, jo? Je jich tam hodně. Takže jaká je taktika? My jsme jinde. Ne, jsme. Neříkej, že jsi nestihl vystoupit. Ne. Nestihl jsem vystoupit vůbec. Jsi mrtvej. Spadl jsem dolů, já vím. Jo, to byla akce jenom na to samotné. Umřeš, bo na tebe jede auto. Term. Jsem tam hodil, vole, něco, ale... Ty jsi tam hodil smoke. A teď jsi tam hodil zelený smoke. Přepni si... Přestaň tam házet smoky, vole. Já jsem tam hodil zelený svět. Já jsem tam hodil všechno, co jsem měl na vyhození. Musíš si... Já si nemám granáty, bracho, když to... Kurva, vole, co jsi tam dal, vole, za tučnost. Tam tři hetky, pičo, neumře. Abu Hadžar, manévr. Abu Hadžar, nesmí chybět žádné přestřelce. Já to vidím, bo po mě někdo střílí. A ten typ, no, to po tebe střílí ten... Zprava tam, kde je tam. A pičo, teď jsem dostal hetku, ani jsem si ty vole... Kontakt vpravo od nás. Pichota, vidím. Blízko. Vidím. Jsem down. Jsou tam dva, nemůžu. Jsou v okně, v baraku, au. Aj. Jsi trefen, nebo co? Ne, ale vybil jsem. Já vím, že on střílel, potom mi podělím. Pičo, tohle je clusterfuck. Jerry, co děláš v té budově, jak ses tam dostal? Auto. Nahoře jsem. Vidíš to, Kubíku? Vidím hovno. Barák přímo. Přebíhá jeden. Před nama. Jo, vidím. Ještě dobrý, jeden, za stěnou, za barák. Au, jsem znova mrtvej. Ty vole, co to je, kámo, kde byl? Že ta stěna spadla, vole. Já jsem do toho chcípnul, do té stěny. Děli, to je, že ta stěna zabila. Jo, je to možné, no. To je sice nice. Bezpilotní letoun, ty už jsi s tím lítal. Já s tím ale lítat nemůžu, mě tady dává nabídku, ty seš velitel. Dobré, jsem vevnitř. Damn, son. Ještě jeden tam je. Ty pičo, štěstě jsem měl dávku. Tohle byl granátomet. Zdraví. Jdu. Za tou stěnou je jeden! Střílíme pod stejném, vole, a nemůžeme trefit, vole. Já vlastně nemusím, já teď nedržím žádnou klávesu a stejně jdu. Já nemám ani ruce na, ani na myši, nic. Já se tak nic můžu, vole, a já si to jdu, jo. Už jsem se zastavil. Hele, základnu jsem prošel a není tam nic. Když tam od nás, tam od tamtud přijde, vole, tak tě osobně střelím do prdele, jo? Okay. Dole, pod náma, přímo pod náma! No, když jsem to říkal, vole. Teďka zjiším mapu, pod té vesnici. Sorry, co to bylo? Misklik, ty vole, bude... Ne, palba na nás. Ale odkud? Tady, pode mnou. Dole, je dole. Jedám. Ty vole. Ne, zůstaň. Vystřelil na nás raketu, co by? Pičo, vole.